Přátelé, já vás zdravím z dalšího videa. Jedeme ječmen, ozimej jarní hybrida. Za chvíli přijede kolega s traktorem. Sladovnický ječmen. Dobrý, máme určitě kolega. Vám ukážu, jak sype. Vám sype nádherně. Si otevřeme kumín. To hybridní, takže celkem dobře dává. No, jak říkám, no, letos jsem to stříkal strašně málo. Kosíkem proti Mustangu, proti plevelu a takže to mi plevel, no, ale to nevadí. Hlavně, když to sype. Jdu také na cizí liště, aby to stíhalo bráv, že on je pak hodně hustý. Takže jako vám všem moc děkuju za komentáře, za like, za sdílení. Já jsem, že za chvíli to půjde, tak budou 2000 odběratelů, což mě hrozně těší. A naplňuje mě to. Letos budeme přivorávat nějaké pozemky, nějaké louky rušíme, takže budeme přivorávat. A za chvíli nás čeká postřiky. A
tunelní, orba, sedí. Ten dává jak svině. Ano, opravdu dává. Perfektně. Že tak, kdyby včera sypala pšenice, no byla to lepší, no. A tak ještě máme další pole s pšenicema, takže nám se to vykompenzuje.
úplně, to je jak když teče čůrek, tak dává. Jak se říká, nadává celý rok, ty vole, jak se mu všechno staré, ale pak tohle toho strašně těší, ty výnosy. Jo, opravdu se. Tak lidi, já se prozatím s váma loučím a u dalšího videa zase mějte.